Tak a co zaznělo z úst ministra dopravy Zbyňka Stanjury, teď necháme zhodnotit Milanem Chovancem, stínovým ministrem dopravy za sociální demokracii. Zdravím vás, pěkné odpoledne. Hezké odpoledne z Plzně přeji. Tak já už jsem to naznačila, poprosím vás o zhodnocení projevu Zbyňka Stanjury na Žofínském fóru. Tak kdybych měl být velmi, velmi rychlý, tak bych řekl, že to je hezký projev opozičního politika. Minimálně v těch začátcích zaznívala velká míra sebekritiky na stav, který dnes panuje především při přípravě staveb. Bohužel toto slyšíme z úst ministra vlády, která tady de facto vládne 8 let, tedy pravicové vlády. Je to výsledek, já to říkám nerad, takzvané personální genocidy, která provází činnost ministerstva již posledních 7 let a odešlo mnoho odborníků s takzvanou historickou pamětí, kteří jsou dnes nenahraditelní. Ale ministr Zbyněk Stanjura není ve své pozici zas až tak dlouho, tak možná nabírá nový dech a chce připravovat různé změny. Věříte mu, že dotáhne ta svoje předsevzetí do konce a že se všechno změní, že se budou daleko rychleji schvalovat záměry staveb, všechny práce s tím související, ministerstvo dopravy také bude daleko rychleji pracovat, vláda bude schvalovat patřičné materiály? Já bych tomu hrozně rád věřit chtěl. Já nejsem zastáncem tupé kritiky všeho a všech a byl bych rád, kdyby pan minister Stanjura byl úspěšný. Obávám se, že tam zaznělo spousta protimluvů. To znamená, chceme a nechceme rušit ministerstvo dopravy, chceme a nechceme slučovat ministerstvo dopravy, chceme a nechceme transformovat ŘSD, nevíme, co budeme dělat se Státním fondem dopravní infrastruktury. A na můj vkus tam rok před volbami nebo rok a dva měsíce před volbami zaznívá mnohokrát slovo snaha. Ta snaha je důležitá v politice, v životě i podnikání, ale důležité jsou výsledky. Já se vážně obávám, že ty výsledky prostě nepřijdou. Nepřijdou z jednoho prostého důvodu, protože stav na ministerstvu dopravy je dlouhodobě personálně špatný a pan ministr to naznačil, že má velmi slabý aparát, který dnes není schopen ty věci řešit. Takže já mu neupírám snahu, přál bych mu výsledky, ale bojím se, že nebudou. Dobře, tak ministr Stanjura mluvil i o tom, že ministerstvo dopravy chystá jakýsi dopravní materiál, dopravní politiku pro roky 2014 až 2020. A zároveň zdůraznil, že příprava dopravních staveb není materiálem, který se dá schvalovat většinou 101 hlasu. To znamená, že očekává, že to bude jakýsi širší konsenzus. Co bude doporučovat sociální demokracie? Co si myslí, že se v této oblasti má v České republice změnit? Je strašně smutné, že rok před volbami není strategie. Po super strategii pana ministra Bárty, která se zrušila, do dneška není schválená takzvaná sektorová strategie. A já chci upozornit diváky, že bez této strategie nelze připravovat nové projekty po roce 2015. To je zásadní dokument. My jsme připraveni o tomto dokumentu vést s panem ministrem Stanjurou diskuzi. Věřím, že k ní dojde. Zatím, pane Chovanče, já se omlouvám, ale buďte prosím vás konkrétnější. Já jsem se vás ptala na konkrétní záležitosti. Chcete více peněz, potřebujete legislativní změny. Pojďme se dobrat k něčemu konkrétnějšímu. Tak bezesporu ta sektorová strategie má vyjmenovávat konkrétní stavby, které by se měly připravovat. To znamená, mám-li být konkrétní, bezesporu je to komunikace R35, kterou chceme podporovat příštím plánovacím období po roce 2015. Více peněz samozřejmě také. Tato vláda porušuje své programové prohlášení, protože říkala, že nebude snižovat peníze ve Státním fondu dopravní infrastruktury a ty peníze minimálně o třetinu klesly. To znamená, určitě je to o množství peněz. Ale bezesporu je to o tom, aby byl nějaký plán s dlouhodobým výhledem, kde se vyjmenují jednotlivé zásadní stavby pro tuto zemi. Je to R35, je to D1, je to D8 a další komunikace. My jsme připraveni ty diskuzi vést, teď se složitě vyjmenují všechny stavby. A co říkáte na to, že ministr dopravy Zbyněk Stanjura zrušil první plánovaný PPP projekt v České republice, dostavbu D3 18 km dálnice? Já si myslím, že to je špatná zpráva pro naše hospodářství. My se pokoušíme o PPP projekty velmi dlouho. Pan minister Stanjura toto naznačoval při diskuzi, kterou jsme měli u pana Moravce, že se to pravděpodobně stane. Já zatím neviděl jsem písemné zdůvodnění, proč k tomu tak došlo. Pan minister Dobeš tento projekt hájil, měl to být první de facto pilotní projekt, který by se povedl, bohužel se tak nestalo. Já si myslím, že ta oblast PPP projektů má co dělat v našem hospodářství a ve stavebnictví. Budeme-li u vlády, budeme se o rozvoj tohoto segmentu pokoušet. Milan Chovanec, stínový ministr dopravy za sociální demokracii, já vám děkuju za rozhovor, nashledanou.
Děkuji za pozvání, krásný den. Díky.